Ahoj, takže my máme pro vás další část videa, v kterém se budeme bavit o takové maličkosti, která se nám stala u jednoho včelstva, a to je, že jsme přišli v docela nevhodnou dobu o matku. Dneska je to 17. den, co jsem vložil do tohoto včelstva jednodenní plod z jiného, tak, aby měly včelky možnost si vychovat novou matku. 17. den znamená, že by to mělo být 4 dny před vylíhnutím těch matek, a teď se můžete s námi podívat, jak to vypadá, jestli si skutečně narazily ty matečníky, z kterých bych se měly vylíhnout matky. Ta první, která se vylíhne, by měla vykousat ty další matečníky a zabít tak ty případné další matky, které se tam líhnou. Pojďte se s námi podívat, jak to vypadá. Tak, jedná se o tohle včelstvo, do kterého se teďka koukneme. Třeba se podívat na tenhle ten rámek, ale k tomu tak, aby jsme nepoškodili ty případné matečníky, které tam doufám uvnitř jsou, si musíme udělat prostor. Maličku. Tak běžně zkontroluju, tady jsou nějaké staré zásoby. To budou rámky, které spíš vytavíme. Tady jsem dával natavenou mezistěnu a krásně ji dotáhli, dostavili. A už se blížíme. No, tady už byly nějaký ty nouzový matečníky, ale to už tam bylo asi předtím. Bude to rychlovka. Ty už jsou vykousaný, otevřený, takže tady nejspíš už budeme doufat, že se nám matka vylíhla. Tady taky už je to otevřený. Tu tam byl vlastně největší, tu ten matečník, na ten jsem vlastně spolíhal nejvíc, ten byl z nich největší. No, včely mi přijde, že tady vlastně vůbec neubyly, což by vlastně tak být nemělo, ty včelky by tady měly ubejvat, protože bez matky a bez kladení nových by nemělo docházet k té přirozené obměně. Plod tady nikde pochopitelně nevidím. Nevím, co se tady děje. No tak dejme tomu, že se teda matka vylíhla. Ono to chvilku bude trvat, než vlastně dospěje a než jí trubci oplodní, aby znova začala plodovat. Nebo ne znova, tahleta nový, ne znova, ale než by začala plodovat. Je dost pravděpodobný, že slezla dolů, se vylíhla, a já to dál tady nebudu rozčourávat. Tak pro nás důležitý je, že matečníky jsou vylíhnutý, vykousaný, tak doufejme, že matka, která se vylíhla jako první, tak vykousala ty zbylý a že tam někde je a brzy začne plodovat. V dalším videu bychom se měli dozvědět, jak to vlastně pokračuje, jestli tam skutečně dochází k novému plodování
A tím by mělo být tohle včelstvo zachráněné. Takže se to povede, protože v tuhle dobu na přelomu března, dubna je vlastně nemožný sehnat žádnou náhradní matku, nikdo v tuhle dobu žádnou neprodává, takže poslední jediná naše možnost byla to zkusit zachránit takhle. A nebo je teda spojit s jiným včelstvem, ale to byl až ten druhý možný pokus, nebo druhá možnost, co s nimi udělat. No. Ty asi necháme, jsou pěkně v klidu. Ty asi necháme a koukneme se do nich zase za nějakou dobu. Zatím se mějte hezky.